Pomáli se cestou blížíme ke strážnickému baťáku, který už je tady strašně moc let. A teď je po rekonstrukci a je tady nová turistická cesta, po které jezdí cyklisti. Hned jednoho máme, zrovna chčí u stromu. Baťův kanál byl založený v Baťově a samotný Baťa se v Baťáku utopil. Takže Baťův kanál je potom pojmenovaný po Baťově utopení. A tady se chci zeptat našeho cyklisty. Pane cyklisto, můžu se zeptat, kde máte kolo, když je tady cyklostezka? Tady se smí jezdit jenom po kole. No, mě teda po kole, na kole. Po kole, tož kolo mě odjelo do vody, kurva jedna. A neviděl jste ho, kde může být? Někde tady, tam někde, dáli. A to je v prdeli, ne? No tak právě tady čekám, než mě stará doveze nové kolo. A já jsem vašu starou, vy jste ten, ne? Čogánek, ne? Ne. Jak se jmenujete? Pfeffermint? Ne? Ne, pan Lopuch. Lopuch? A ty jsi si před chvílí utíral prvý tam za stromem. A to nebyl můj bratranec. Ne? Aha, jo tak, dobré. On je tady ještě jeden, pan Lopuch. No. A ten bydlí tam za vodu. No a vaše stará se jmenuje Lopuchová? Lopuchová. A nebo Lopušnice? Lopuchová. No a to kolo teda kdy vám doveze? To já nevím, tady nevím, čekám na kurvu jednu starou. No a není někde třeba někde? S Čaganem nebo? Čagan tady ani nebývá. No jménem se jmenuje to jak? Lopuch, Peťa. Peťa Lopuch, jo. Já jsem vypadáte jak Čagan. Ne, Čagan nejsem. Nemáte Čagan, ne? Nemáte. Nemám. No tak pojďme dál teda, no. Dobrý den. Dobrý den. Co točíte tady? Ale teď točíme tady o baťáku něco. Nemáte toaletní papír, že? Ne, nemám. To točí strašně straní a já nevím, čím si naucí prdel. Tak zkuste nějaký lopuch. Tady není Lopuch, člověče. Ne, jak to? Ne. Tady před chvíli byl nějaký lopuch, pan Lopuch. Ano. Ano, neznáte ho? Jmenoval se jak? Peťa Lopuch. No, to se mu došlo vyřídit, že jo, stará sedí v hospodě a bluje tam na hajzlu nebo co. Aha. Nedojede. A co vy tady jako děláte? No, my tady děláme... Jste točil Čagana? Ne, Čagan tady není, že prý. Ale koho jste? Lopucha? Lopuch, ano, jsme se ho tady na něco ptali. Ty jste Lopuch, ne? Ne. Vlastně ty nejsi Lopuch. A kde... nemáš Lopuch? Nemám Lopuch. Aha. A kde máte kolo, když je tohle cyklostezka? Já kolo nepoužívám. Já mám také rychloboty. Vidíte, dívejte se. No, rychloboty. Ale chtěl jsem nechcel, jak jsem si je ochcal. A já fakt nevím, ale... No, to je... Nevíte, nejbližší hospoda. Nejbližší hospoda je... Nevím, já to tady ani moc neznám. Chtěl jsem vám vysrat. Já nevím, do hospody zajít někam. A to už se poseru. Nemáte u sebe kapesník? Bohužel nemám. No, že by vám moutře, já bych vám vrátil, ale. Ne, nemám. Nemáte, jo? Nemám. Nemáte něco teda? Nemám nic. Potřebujete tričko? Tričko potřebuje, veliká zima, víte. Tady máme, jim byste asi nevytřeba prdel, že? Ne, nemáte sáček. Ty ne, ale to by škrábal tu prcku. Tak jo teda. Tak jo, naschle. No.